Další hry jsou regresy. To zpravidla najíždí, když se narodí sourozenec. Já chci taky plítku. Mami, zuj mě tu botu. Mami, já jsem miminko. Znáte, neznáte? Ještě nemáme to sourozence. Jo. Může to být i u dětí, které nemají sourozence, není to způsobené tím sourozencem, ale často se to tam objeví, že jim se to tím připomene. A co jim to dává, tak názory těch autorit jsou, že to je jako když my se dostaneme do nějaké vývojově náročnější fáze, třeba kluci, když byli na vojně, nebo vy, kdybyste jeli na misi Lékařů bez hranic, nebo prostě byste byli někde, kde to je nový těžký, ale dá se z toho nachnout, když se vrátit někam, kde je péče, wellness, all inclusive, jet na víkend k vašim, kde maminka vás od rána do večera na něčím krví. Nemusíte jakoby nic dělat, můžete se jakoby uvolnit něčem, co znáte, je to totálně bezpečný, všechno to funguje, přináší to vzpomínky na to, jak to bylo dřív. A z toho načerpat nějakou sílu, zase z toho opušťáku odjet na tu misi a pokračovat v nějakých náročnějších úkolech. Kdyby realita umožnila, jo, a mohla bys zítra odjet na celý den na wellness, kdybys měla totální regresi, kdyby ti vařil, pak by tě namasíroval, pak whatever, ti pustil pohádku. Jo, kdo by jel? Myslíte, že to poškodí váš psychomotorický vývoj, protože jo? Takže ta rada těch autorit je to nevadí to prostě dobře. Ty chceš plínku, super, chceš papírovou, chceš hadrovou, navážeme spolu, nebo navážeš si ji sám, budeš na ní i čurat, nebo si ji chceš jenom nechat, chceš pochovat, chceš zaspívat, mám ti vyzout boty, mám ti nazout boty. Jo, prostě vůbec tomu nebrání, vůbec to dítě nedebilizovat, že to už přece umíš a proč mě tím obtěžuješ. Je to prostě jenom jeho touha, že on říká, jsou přetížený, potřeboval bych wellness all inclusive. Jo? A jako ze všema hrama to je tak, že jako čím rychleji a plynulej a legantně to potřebu naplníte, tím se může děcko potom postavit dál dalším svým vývojovým úkolům. Problémy, okolí to vůbec nechápe. Jo? To je prostě s půlkou těch her je to těžký v tomto smyslu. Tak, hledávací hry, to už jsem vysvětlovala na těch skokách do náruče. Úplně typická zase selskorozumová hra je prostě nějaký kup, úplně s miminkama se to hraje, jakože kde je máma? Kup! Kde je máma? Kup! Jo, prostě úplně jednoduchý, jakýkoliv principy, které jsou není, je. Není, je. Tím se jim saturuje prostě, že mají nějaké zážitky, že není, ale potom dostatečně pěkně nenásleduje to je. A oni potřebují spoustu zážitků, že není, ale dopadne to dobře. Tady ty happy endy. Veškerý typy schovávaný, ale schovka je složitý koncept. Třeba naše dítě 3 roky bude hrát schovku, ale že se třeba spolu jde někam schovat, jo? A pak se tam navzájem objevíme, jo? Nebo prostě nějaký takový pro nás neúplně pochopitelný. Minule někdo říkal, že 4letá holka už to chápe perfektně, že jako teda táta se jde schovat, ona ho najde, super, našli jsme se na něco takového. Pokud budete chtít hrát ty schovky, tak jenom bacha na to, aby ta maminka zase nebyla schovaná moc dlouho a dítě místo štěstí ze shledání dali nějaký psychožil, tak nemůže najít. Ale tak to asi chápete. Jo? Třeba naše dítě má situaci tu, že maminka chodí do práce a přitom než jsem chodila do práce, tak jsme měli drtivou většinu času ve 3, že jsme byli všichni 3 spolu v. Takže on teďka hrozně často požaduje všichni 3.
jdeme spolu za ruce všichni tři, nebo prostě objímáme se všichni tři, nebo něco děláme všichni tři. Jo, pro mě je to zase ten typ té skladávací hry, že on by chtěl, aby něco bylo úplný, nebo jako společný, nebo něco takového. Jak to známe my? Reparační sex mě napadl, jo? Není vztah, je vztah, pohádáme se, usmíříme se. Jo? To nalezení toho spojení, které bylo nějakou dobu rozpojené. Tak. Potíže mi dej, jsem skočila vina tady. Potíže. Vina. Vina, jo, vidíš, děkuju. Všichni jsou tady tučně kontaktní rodiče, že? Takže máme všichni jako načtení, že ta separace debilizuje naše děti. Jo, a tím jim hrozně ubližujeme. Tudíž si dokážu představit takový mechanismus, že když u vašeho děcka vysledujete, jakoby, že iniciujete zhledávací hry, tudíž nemá dost toho kontaktu s tou matkou, tak někoho to může házet hnedka jako do viny. Jo? Jak to, že moje dítě furt potřebuje na mě naskakovat, takže nemá dost matky, to jsou ale hrozná matka. A místo, aby šťastně naskakovala, tak řeším tu vinu, že moje dítě chce hrát separačně shledávací hry. Chápete, co tím myslím? Vykašlat se na to. Jo? Vina je strašně neproduktivní emoce. Pokud jste někoho nezavraždili, tak fakt nejsou žádný relevantní kontexty, ve kterých by vina byla k čemukoliv jako produktivní. Jo, je potřeba to brát, jak to je. Dítě chce víc shledávacích her, dobře, tak můžu třeba upravit svůj životní styl, abych s ním víc byla, jo, ale neřešte to přes tu vinu. Berte to jako indicí. Aha, na teplouměru dítěte se objevuje kontrolka, matka, nedostatek matky, ale nezaplítejte se do blbostí, protože pak to stejně, děcko vám všechno věří, to je prostě k ničemu. Chápete asi, jak to myslíte. Bezva. Tak, to byly 3 typy her, konkrétní, teďka se pokusím jakoby zobecnit. Zobecnila jsem to ve 4 bodech. Jednomu říkám reaguj. Buď to může začít to děcko, že rozehrává nějakou blbinu, prostě furt něco háže z toho počátku na zem. Nebo můžeš začít i ty, když máš nějaký důvody, proč si myslíš, že by bylo jako dobrý na 7 mocenský hry, máte sestřičku, dobře, na 7 mocenskou hru, vysvětlíme se za chvíli. Ale v podstatě je dobrý následovat to děcko. Oni mají prostě tu vnitřní moudrost, oni ví, co potřebují jakoby pro tu psychickou výživu. Takže když vymyslíš super hru a to děcko ti na ně nereaguje, tak prostě se přizpůsobují tomu, jak ono ti ukazuje, co by chtělo dělat. Kdekoliv, kdykoliv, jakkoliv, není to zase žádná jako úplně totál věda, není potřeba se toho bát. Co nedělat? Neanalyzovat to, což je pro mě třeba jako nemožný. Jo? Dítě začne hru, že má nějaký panenky, je tam postavička muže, on ho vyhazuje z okna. Jo? Tak jako je těžký to neanalyzovat, ale cílem té hry není začít se to děcka vyptávat, a proč toho pána vyhazuješ z okna? Tobě jako tatínek nějak ublížil. Prostě valit si nějaký naše jako způsoby řešení dospěláckého. Berte to tak, že dítě teď chce hrát hru, že vyhazuje panáčka z okna. Jo, je to těžké. Ale nejsme žádní psychoanalytici, stejně to nepovede k produktivnímu posunu. Říká ta Solter, tak vám to tady tak cituju. Nepoučovat. No, to je problém spíš u tatínků, ale i u těch prostě třeba, nevím, jestli jsou to výkonné matky nebo nejisté matky, ale prostě dítě si chce hrát vláčky a po 30 vteřinách už se sledujete, jak říkáš, jakou barvičku má tenhle vagónek. Jo? Ne.
Attachment play je o budování napojení mezi váma a dětskem. Ne, že ho zatěžujete nějakýma úkolama, i kdyby to bylo v dobré víře, že on to přece ví a řekne vám, že červenou a vy ho pak pochválíte. Serte na to, jo? Attachment play není vzdělávání nebo vychovávání nebo nějaké následování nějakých vašich, co by se teďka tak mohlo s tím dítětem dít zajímavého. Nepoučovat. A děti jsou různě soutěživí, někteří úplně prahnou po té soutěživosti, ale taková obecná rada je spíš to veďte nesoutěživýma stranama. Protože pro hodně děcek zase ta soutěživost přináší zase další stres. Jo, že ono chce tady kutálet si s vámi balonek a vy se sledujete po 2 minutách, že už vymýšlíte, že a kdo dokutálí dál nebo něco. To není jako to. Já nevím, jsou nějak dost koherentní nebo dobrý, zatím dobrý, jo. Za druhé, využij svých. V podstatě to funguje na tom principu, že to děcko se zaujme, začne se řechtat, tak víš, že seš na dobré stopě. O tom to jde, o tom to je. Že oni tím smíchem zase uvolňují ty stresy za sebe, to je léčí. Ale bacha, myšlenka, naše dítě se strašně směje, když ho dědeček lechtá, tak ne, jo, to je zase jako velký no. Spousta rodičů řekne, a naše děti vyžadují lechtání, ale prostě názor této odborné literatury je, že ta bezmoc spojená s tím lechtáním nutně fyziologicky generuje další stres. Takže vy se tou hrou snažíte z děcka vylívat stres, ale pokud zažívá tu ten nutkavý smích, tak prostě to tělo nemá žádnou jinou šanci, než zase do sebe skládat další stres. Je to prostě nesmyslný jako obou. Když to děcko chce, abyste ho lechtali, tak zkuste vymyslet, co chce doopravdy. Chcete na nějaký těsný kontakt? Chce se s vámi nějak válet nebo něco takového? Proč ty děcka doopravdy chcou? Chce někdo z vás, aby ho někdo lechtal? Zeptám se takhle. Jo? BDSM je jako naprosto validní způsob jako zacházení, ale ne, nechceme, aby nás někdo lechtal, že ne, jo? Děcka nechcou, aby jsme je lechtali. Pokud chcou, tak mají nějakou jinou potřebu, skutečně nějaké třeba silné tělesné aktivity. No a posmívání, nebo teasing v té angličtině, to je prostě jako všechny způsoby dělání z těch dětí blbečků, že oni se jako smějou, protože když dědeček na to dítě nastoupí jako ty jsi ale roztomilý blbeček, tak to dítě to jak kdyby zrcadlí a směje se taky. Ale to není ten léčivý smích, o který nám jde. Jo? Chápete tak zhruba rozdíl? Super. No, to je důležitý. Marča chápe, nechápe rudy. No a za třetí, nehrej. Když to děcko něco třeba se rozjede nějaká situace a teď ono přejde do pláče, začne brečet. Jo? Tak má prioritu se postavit k tomu pláči. A vidnout náruč, nechat vybrečet nebo něco. Je blbost se snažit třeba pokračovat v té hře a rozptýlit ho tím, že se budeme teda jako smát a překonáme ten pláč tím, že se budeme smát. Teď jsme se o tom bavili s Janou na Facebooku, že je to takový jako otazník, kdy a jak a tak. Je to o tom nástupu pláče, jo? Že teda si hrajete tu hru, že medvídci si nechcou hrát s tímhle medvídkem, on si tím zpracovává něco v sobě a teď ho to najednou jako přemůže, když si uvědomí něco a třeba se rozbrečí. Tak jo, smích je super nástroj, ale není to určený k tomu, aby když se ti dítě rozbrečí, tak začala dělat nějaké opičky, aby se začalo smát. Chápete, jak to zhruba myslím? Jo? Takže nehrej, když nastoupí pláč, a pokud vaše děcko má nějaký prostě silný trauma, něco, zemřel mu sourozenec, nebo já nevím, tak takovéhle sekdář odměrky to prostě není dostatečný. Jo? To fakt je potřeba řešit na nějaké, jako s někým, kdo s těma dětma opravdu umí. Jo, a důležitý je, nehraj, když ty nechceš, protože tvoje dítě není blbé. Jo?
Tam je cyklus, že jako mami, já chci na tebe skákat. A když ty na sílu zatneš zuby a jako teda hraješ tu hru, protože jsi ta nejlepší matka, tak děcka prostě cítí z vás, nechci s tebou být. Říkám, že jo, ale nechci s tebou být. A to je pro ně prostě důležitější informace, než že jim dáváte nějakou hru, o kterou si řekli. Jak to teda ale dělat, když to děcko jako vyžaduje? No prostě jakoby dělat jenom to, v čem je ti dobře. Třeba řekni, ne, nebudu teďka tancovat, ale můžu tady ležet a můžeš mě přelízet. Jo? Moje limity jsou většinou fyzický, jo? Nebo něco takového. Že ta pravdivost je důležitější než nějaký výkon, ale kdy to dítě cítí, že to vlastně děláš jenom proto, že na semináři to říkali. Protože výsledek je, že ono pak má jako dvojnou vazbu, máma mě chce, máma mě nechce, což ho tak rozhazuje, že vlastně potřebuje ještě víc té opravdové lásky, chce po vás ještě víc. Vy jste z toho ještě víc vydření a je to takový fakt nepříjemný začarovaný kruh. Je to pochopitelný? Jo, takže tak. Jako? Funguje ti to ne? Jako? Funguje ti ne? Jak myslíš funguje? No, jakoby ta reakce toho dítěte je v tom jaká? Na to nechci skákat. Na to, že máš ten limit tady. To třeba se rozbrečí, tak mu pomůžu vydržet tu strašnou situaci, že matka nechce skákat. Rozhodně neřekne, aha, já rozumím, a neodejde. No, to nečekejte, buďte blázni, jo. Ale jakože pro mě zajímavá informace, že ta falešnost má vlastně jako horší důsledky než ta pravdivost. No. Tak, a kdy? Teďka s tebou nemůžu hrát, ale pokud ty děcka už trochu mají koncept času, tak třeba za 2 hoďky přijde teďka, já se najím a pak bude mít rande a pak si pořádně zahraje, jo? Nebo prostě jako, kdy teda, když ne teď? A neboj se, což jako nelze, ale prostě tady tyto divné hry nevedou ani na permisivní rodičovství, jakože ty děcka pak jsou totálně bezhraniční, skáčou všem po hlavě a v podstatě jsou nešťastný, jo. Ani to nevede na zvýšení agresivity. Proč byste tomu měli věřit, nevím. Jsou 2 způsoby. Buď to si ode mě počít tu knížku a listovat všema těma výzkumama, který ona má ocitovaný a vyzdrojovaný, podívat se jí do očí, říct si, věřím židovce, nevěřím židovce, a nebo to zkoušet po kapkách a dívat se, co to dělá ve vaší rodině. Doporučuji kombinaci těchto přístupů. Jo? Pro mě to smysluplný je.